Je to už dávno. Byl jsem tehdy ještě kluk, když jsme s mými kamarády prožili jedny fantastické prázdniny. Podnikli jsme velikou výpravu až do pravěku. Zrovna tak, jako když si kluci hrají na indiány nebo na piráty. Byli jsme čtyři. Já, pak Jirka, nejmladší člen naší výpravy, Jenda a fotograf naší expedice Toník. Celé to báječné dobrodružství začalo nálezem z kameněliny Trilobita. Jirka našel u jeskyně něco, co vypadalo jako obyčejný kámen. Byl v něm ale otisk zvláštního živočicha. Jirka tenkrát ještě nevěděl, že trilobiti dávno vyhynuli a chtěl také najít nějakého živého. Nevěděl, že dříve tady bylo mořské dno a trilobitů plné moře. Víme jen podle skamenělin, jak vypadali. Aby si to aspoň trochu představil, ukázali jsme mu na časové tabulce, že mezi námi a Trilobitem leží asi 500 milionů let. Takže, kdyby ho chtěl vidět, musel by za ním sestoupit zpátky do minulosti, jako po velikánských schodech. Musel by přes dobu ledovou přes třetí hory, přes druhou hory, až do prvohor, až k Silurskému moři k Trilovitu. Aby tomu líp rozuměl, zavedli jsme ho do muzea. Tam viděl jiné skameněliny, mnohem vzácnější a větší. Toník ho tam vyfotil s mamutem. Jirka na něj koukal, jak na zjevení. Litoval, že ho nikdy nemůže vidět živého. Kdyby takový mamut běhal po lese, to by bylo něco pro Jirku. Ale ten život v těch kostrách a obrazech scházel. Co by Jirka za to dal, kdyby ty obludy ještě žily? A když četl v jedné verneovce, jak se lidi dostali do středu země a viděli ty předpotopní nestvůry živé, věřil, že my můžeme taky udělat takovou výpravu.